Vamos buscar, né? Kartini, hledej si prostor! Na Giro!
Dobře, dobře, dobře!
¡Ay, por Dios, Julián! ¡Lucy! ¡Osor! ¡Dame la narva, no se vea! Cubo, se llama Teromana,
Pojďme.
Pojďte, pojďte,
Odezvodili zase si odskoč! Standa, standa! Oj, pojďte zás, nabídka, pojďte hrát! Beši, beši, zbudli se, pojďte to přehodit, dělej! Takhle ne! Pojďme ještě na volka, nabídka! Pojďte na volka, nabídka! Pojďte na volka, Střed!
Josef! Panové, co se dělá? Balon! Co? Kanovičně! Šlápí na balon, otoč! Může to takhle furt pízdat, vole! Tak mi začít zloupky, otek! Pojďte, jeden, zabere, pojď makat, jeden! No! Come on.
Thank you.
prázdnina. Poď teda, jedem, rejo! Poď! Sedmi to, jedem, poď! Dobře, musíme pracovat, všichni pojď, jedem! Pojď makat, hraj, pojď! Pojď na dělajnu, stan dojedem! Milane, zvedni hlavu nahoru! Dej se skupenou hlavou! Dáváte si přednost, koukáte! Pojď, hejo, hej, jede! Dále už víc! Nahoru daj! Dobrá, dobře to má! Ty vole, Milane, ty si to kurva sem! Nemáš hráče! Sedu to jo! Čo, stoj! Čekáme! Ve 43. minutě utkání obdržel žlutou kartu hráč domácí číslo 3 Martin Karel. Thank you.
Do druhého poločasu nastoupili domácí s jednou změnou, hřiště opustil hráč číslo 14 Martin Muzikář, do hry nastoupil hráč číslo 12 Lukáš Sobek. Ještě!
Neva, neva, neva. Pojď, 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 p
Pojď, pojď, zavřít střed jenom! Necouvejme už dál, pojďte!
Pojď vejš! Jdeme! Pojďte! Vy jste! Honzo, ty jsi snad. Odražený balón, hry! Yeah.
do písku, ne? Ať píská obou straně, anebo ať tě píská. Nejenom na jednu stranu. A obě strany státe se bude píská. A ne na jednu stranu. Po straně snadné. Jo, s váma jo, nebo co? Se opakuješ. Taky je nic. Sledujte. Po straně. Pokračuj už dále! Hazej! Jdeme do balonu! Pojď, jeden, jeden, sedni se, jeden, jeden, pojď! Minutě domácí střída, hřiště opustí hráč číslo 11 Jaromír Pešek, do hry nastupuje hráč číslo 16 Jindřich Stránský. Žvejka tak akorát!
Onza! Od sobě ten blok! Je to tak. Saca un botón, ¿no?
To co na soumarce? Je se trefí. Amiro! Pojďme ještě jeden! A už to tam zrovnej! Mačtí to! Deváté minutě hosté střídají hřiště Opuštěná číslo 9 Josef Štros, do hry nastupuje hráč číslo 14 Roman Krajíček. Nepochopíte to, ne? Out! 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 Out!
Nem tudom szó. Vida.
Pojď k sobě! Pojď si nahrát ještě! Pojď, Romane, pojď! Předáky dostanou do hry ještě! Záložníci krání, od konce! Nastupuje hráč číslo 17 Roman Švanda. Pojď,
kurva! Odstavě ještě! Dáme dojek ještě! Hlavní rozhodčí nastavuje utkání o jednu minutu. Kombinuj! Červy vedeme ho! Pojďte já! Pojď rozhodnu! Jo. 90. minutě utkání střílí druhou branku domácí hráč číslo 12 Lukáš Sobek. Výsky konec. Ano. Mistrovské utkání první a třídy Kopané, ve které domácí porozili Sokol Leština v poměru 2:1. Vážení